Takže čau lidi, vítejte u mého gameplaye na energy drinky. První energy drink bude Monster. Zde. Repair. Takže objem je 500 ml a obsahuje taurin, ženšen a vitamíny. Tento Monster doporučuji. Je velmi dobrý a příchuť má manga. Energetická hodnota je 200 kJ a vypadá fakt epicky, vidíte? Tak. Příště bude plný a vypiju ho. Ukážu. Končím. Přesně minuta.